Děkuji za uvedení. Kolegyně mi právě o tam tu zvedlejška poslala fotky připraveného oběda. Vypadá to velmi dobře, takže já si pokusím se vzít to co nejrychleji. Já bych tady rád chvilku mluvil o tom, jaká je budoucnost tabletů na školách. Bylo to trošičku techno-optimistická přednáška, takže nebudu moc kritizovat a budu spíš se snažit ukazovat, co nás čeká následující týdny, měsíce, roky ve spojení právě s těmi zařízeními, které na těch školách nově máte. Na začátku, co se děje s tablety, možná jste zaznamenali, že aktuálně se několik měsíců mluví o tom, že ten trh je na tom ne úplně dobře, prodeje klesají, klesají meziročně celkem značně i pro takové tahouny, jako je Apple se svými iPady. A to vysvětlení je asi relativně jednoduché, ten trh se nasytil, ad jedna, a ad dvě, ta doba obnovy toho zařízení, jako je tablet, je relativně delší oproti tomu, jak například často obnovujeme mobilní telefony, to znamená, že tablet Třeba ti uživatelé, kteří si kdysi koupili první iPad, tak často s nimi ještě dnes jakoby žijí a existují, protože se s ním zžili a nemají to nutkání nebo potřebu tohoto zařízení obnovovat. Takže se vyrojila spousta diskuze, spousta analýz o tom, proč to je, jestli je to proto, že ze spoda na tablety tlačí na tom trhu stále větší a větší mobily, kde ta hranice vlastně není úplně zřejmá, nebo jestli je to těmi stále lehčími a lehčími notebooky, kde je ta klávesnice automaticky taky mohou být dotykové a ta cena je často podobná. A celé to proudí do nějakých technologických pokusů, například už se rok mluví o tom, že Apple se pokusí vydat nějaký tablet, který bude 13-palcový, takže oproti těm 10-palcovým teď jako uživatelsky největším běžným je to celkem velké. Takže nikdo vlastně úplně netuší, co je ta budoucnost dotyku, ale většinou se ty analýzy zmiňují o tom, že ten tablet v té současné podobě, jak je, tak v tom kontextu školy má smysl. A je na tom dobře vidět, že od začátku a teď stále silněji a silněji se právě o ty školy zajímají i ty výrobci tabletů, respektive výrobci těch operačních systémů, které na těch tabletech běží. Takže já jsem si tady připravil několik praktických bodů, na co se můžeme těšit. Ad jedna, horké téma, všichni z vás, kteří nakupovali aplikace, tak asi víte, že ta procesní stránka nebyla úplně nejjednodušší, že ta technologie na to není připravená, na to fungovat v tom institucionálním kontextu školy. Ta technologie na to připravená je, problém je, že ty řešení často nejsou dostupné ve střední Evropě, případně na našem trhu. Ten trh je pro ty výrobce tak malý a nezajímavý, že jim vždycky trvá, než tu technologii k nám přivedou. Například Google má vlastně speciální obchod pro vzdělávání, který momentálně funguje v USA, nově vlastně od letoška ve Velké Británii za mořem, takže se dá čekat, že nějakým způsobem brzy se objeví i u nás. A funguje to pak tak, jak jsme zhruba zvyklí z nějakého toho běžného provozu. Je na škole nějaký administrátor, který má do toho obchodu přístup. V tom obchodě jsou pouze aplikace určené pro vzdělávání, kteří ti samotní učitelé kategorizují, takže jsou rozděleny podle tříd a předmětů. A já tak jako správce můžu prostě říct, že tady od té aplikace si chci koupit 200 licencí a ty licence udělit žákům na konci toho školního roku, zase odebrat a dát to tomu nižšímu ročníku. A ta práce s tím je výrazně jednodušší, protože je můžu vyfakturovat na jednu a podobně. Ale jsou to všechno právě věci, které ten projekt vlastně probíhá v době, kdy teprve ta technologie se u nás začíná nějakým způsobem rozvíjet, takže na tohle to všechno si budeme muset počkat. A platí to úplně stejně pro Windows, kde vlastně z Windows 10 přichází nějaké možnosti, jak ty dotykové aplikace ve Windows Store nakupovat a jak ty aplikace zase udělovat licenčně, zase ty licence odjímat od těch žáků a podobně. A úplně stejně to funguje i u iPadů, kde celkem paradoxně na to, jak ty zařízení se intuitivně ovládají, tak dlouho neexistovala žádná cesta, jak je hromadně spravovat, hromadně do nich posílat obsah. A přesně to se teďka opět otvírá a zase vidíte USA a Velká Británie. To znamená, zase si budeme nějakou dobu muset počkat. Když se ptáte zástupců českého Microsoftu, českého Google, nikdo neví, kdy to bude, žádné informace nemají. To znamená, může to být otázka týdne, což by mě asi naštvalo vědět, že týden po skončení projektu se to všechno spustilo. Může to být otázka půl roku, může to být otázka roku, ale dá se čekat, že tyhle ty cesty a procesy se k nám dostanou. Druhá věc, a ono to s tím velmi souvisí, tak je ten boj o cloud, respektive boj cloudů o vás, jako o školy, protože ti z vás, nebo ty školy z vás, které fungují na Google Apps for Education, tak asi se shodneme na tom, nebo potvrdíte, že to je velká administrativní výhoda, že relativně jednoduše se tam ty účty vytvářejí, relativně jednoduše se ruší a ty firmy budou stále častěji s tím vědomím, že tablet ve škole dává smysl, se na ty školy obrace, tak nějakým způsobem se snaží přitáhnout k tomu svému řešení.
Možná víte, že pokud chcete svým žákům pořídit Office, tak už jim nemusíte kupovat plné krabicové licence, protože ten Office 365, to cloudové řešení, je pro školy dostupný zdarma, to znamená, že se tam pouze zaregistrujete jako škola, jako instituce a potom jste schopni těm jednotlivým žákům ty účty vytvářet, zase jim je odebírat a tím pádem už jste součástí toho cloudu. A vzniká spousta dalších aplikací, které třeba, on tady říkal toho Office Sway, což je aplikace od Microsoftu, která je určená primárně pro prezentování, ona se tváří jako, že je zaměřená pro koho, ale velmi nápadně právě mrká na ty školy, říká jim, tohle by se vám mohlo hodit, takže zase je propojená s tím cloudovým řešením toho Microsoftu a teď právě vytváří aplikaci jak pro Android, tak pro iOS, aby se to tam dalo nějakým způsobem používat. Znamená ten boj toho cloudu o ty školy je tady celkem jasný a bude dál sílit. Na co se určitě připravit, tak to je ta administrativní část nové verze systému. Během projektu nám se stal Windows 10, takže už jsem viděl, že někteří z vás přešli. Obecně možná ještě se vyplatí pár měsíců počkat, než ten přechod bude úplně totálně bezproblémový. Přeci jen občas se stane, že když to nainstalujeme, tak některé ovladače, mikrofony, webkamery a další věci úplně nefungují tak, jak by měly. Co nás čeká, je nový Android a nový iOS 9, takže ty zařízení, která máte, dá se očekávat, že ne pořád budou vypadat tak, jak vypadají, pravděpodobně tam dříve nebo později nějaká ta aktualizace vyskočí. A s těmi novými aktualizacemi přijdou zase nové prvky ovládání, takže přesně to, co tady říkali kolegové přede mnou, ten mentoring bude potřeba. To, co vidíte tady dole, tak je vlastně iOS 9, který by měl umět rozdělit obrazovku na dvě části a pracovat s dvěma aplikacemi najednou, což v podstatě je to, co uživatelé Windows 8 už znají, takže ty věci se tak jako přelévají. A poslední část, ještě před obědem, trochu toho techno-optimismu, jsou další technologie, další hardware, který s těmi tablety nějakým způsobem souvisí, pracuje nebo spolupracuje a který si už teď hledá cestu do škol, i českých škol, nebo který si tam tu cestu bude hledat výhledově. První z nich je virtuální realita, tedy nějaká možnost to integrovat uživatele do simulovaného prostředí, to je z Wikipedie, protože jsem za boha nemohl nalézt žádnou cestu, jak to jednoduše říct. V podstatě to funguje dnes často pomocí nějakých brýlí, které do každého oka vysílají jiný obraz, čili ten uživatel má pocit, že je v nějakém 3D prostředí, ty brýle mají senzory, jak se otáčí doprava doleva. To, co vidíte, je Oculus Rift, nedávno koupený Facebookem, existuje samozřejmě řešení Microsoftu, vidíte, že ty firmy se do toho celkem ženou, že to je něco nového. Samozřejmě ta varianta je velmi drahá, takže opět Google mrká na vzdělávání a říká mu, je tady jednoduchá varianta, jak ty děti dostat do té virtuální reality. Něčím, co se jmenuje Cardboard, v podstatě je to opravdu jenom lepenkový model, který má dvě nějaké čočky a vlastně z boku se do něj zasouvá chytrý telefon. Už se objevují i verze pro tablety. Ten chytrý telefon má nějakou aplikaci, která vlastně rozdělí tu jeho obrazovku na dvě, čili do každého oka jde nějaký jiný obraz. A Google to teď aktuálně, existují i české firmy, které proto začaly vyvíjet nějaký obsah, které to už teďka testují na českých školách. Google to aktuálně testuje na amerických školách. A na podzim by to měl oficiálně zveřejnit něco, co se jmenuje jako Google Expeditions, což je jeho iniciativa, jak učitelům dodat obsah právě pro tyhle ty brýle na virtuální realitu. A v praxi to funguje tak, že opravdu ty děti, každý má ten svůj lepenkový model, který prostě když rozbije, rozstříhá omylem nebo na něj vylije kafe, tak se nic nestane, protože se to prostě koupí za pár korun nový, což se tady samozřejmě úplně říct nedá. A ten učitel vlastně sedí před tou třídou, na tom tabletu má tu administrátorskou aplikaci a těm dětem vlastně pouští tu prohlídku třeba velké čínské zdi, kde to může pustit, zase to pauznout, kreslit do toho, jakoby tu, ukazovat jim, na co se mají aktuálně zaměřit a podobně. Takže to je jedna z věcí, která s těmi tablety a chytrými telefony dotykovými nějakým způsobem pracuje. Druhá věc jsou drony, ať už se o nich bavíme jako o nástroji k nějaké výuce zeměpisu, anebo spíš to, jak jsou teď aktuálně pojímány v různých iniciativách, jako nástroje pro výuku programování. To znamená, že existují nějaké iniciativy, které tisknou drony na 3D tiskárnách, které tady taky dneska uslyšíte, uvidíte, takže doporučuji na workshop Michala Černého se podívat. A potom vlastně to dodávají těm školám a ty děti v hodinách informatiky se učí nejenom toho drona složit, ale vlastně se učí i ho naprogramovat a postupně po čase s ním i vzlétnout, což to je takový jako dobrý pocit potom z té odvedené práce. Chytré hodinky, opět ukázka, kam po obědě zamířit na workshop Pavly Kovářové, taky doporučuji, budete si je moc vyzkoušet přímo v praxi na ruce a zjistit, co umí a neumí.
A s těmi chytrými hodinkami souvisí i takzvaná nositelná zařízení, která jsou vždy propojená s těmi tablety nebo telefony. A to, co vidíte tady, jsou takové malinké klipy, které se vlastně dávají na oblečení a v podstatě zaznamenávají ten den. Buď fotí v nějakých intervalech fotografie, nebo natáčejí videa a potom vlastně automaticky ten záznam zpracovávají. A jsou to všechno relativně nové technologie a tím zásadním úkolem je zjistit, jakým způsobem můžou v tom vzdělávání fungovat, jakým způsobem mohou ten tablet doplňovat, k čemu jsou dobré, k čemu ne, a jak je do té výuky zapojit. A to je za mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a dobrou chuť.